Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Shadow of War. Máme tady 13. epizodu, opravdu děkuju za vaši skvělou podporu těch předchozích a jestli se nepletu, tak na dnešek jsem vám slíbil Balroga, takže bez nějakého dalšího zdržování jdeme tu čupku vytáhnout z díry, no a potom jí zase poslat zpátky, čili Thargoroth tady vlastně povstává ze svojí díry v Gorgorothu. Nemůžeme mu dovolit, aby se dostal na povrch, ale je za to 21 000 expu, takže doufám, že to bude mít pokračování. Do they unearth? They are summoning death. But it will be death for all. To mám takový pocit, že asi Blizzard bude muset napsat vývojářům tadyhletý hry menší dopísek ohledně toho, že jim ukradli Gul'dana, protože hej, ten skřetce, to tam teďko ten jakolit kapitán, který tam vyvolává toho Balroga, ten vypadal úplně jako Gul'dan, ale úplně, ještě ty zelený oči, akorát teda ty oštěpy na zádech možná. Tak, potřebujeme sejmout 10 tadyhle z těch parchantů a pak toho samotného kapitána. Piče, moment, já na to nevidím. Vyvím, se to nedá snajpnout takhle z jedné věže, ale než moment, když byl trochu šikovný, ale to by šlo, tamhle taky dostřelím, tamhle bych měl taky dostřelit, jenom prostě, kurva, jo, to by bylo ono. Tak a zbytek je tady vlastně okolo něj. No dobře, jako, oni ho ještě pořád vyvolávají, čili bychom možná mohli ten rituál zastavit, ale hej, to ani nemusím spoilerovat, je jasný, že jako, stejně se nám to nepovede, okej? Okay? Trailery už nám to všechno stejně vyzradili a do prdele nedají tady do hry jen tak vyvolávání Balroga bez toho, abyste si s ním nezapojovali, okej? Okay? By bylo pěkně trapný. Momentíček, Gul'dane, hned jsem u tebe, já ti tady... píče. What an honor to meet the most famous dead man in Mordor. You really shook the world with that ring forging trick of yours. After that, Thargoroth only needed a little coaxing. Now, it rises to the surface, and it comes for you. Oh, ne, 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 Balrog si nejde pro mě. Já ti můžu, hej, můžu tě ujistit, že ten Balrog ještě bude utíkat přede mnou. Tak, dobrý, to máme tyhle ty, ale do prdele. Oh, ale to bylo nádherný, to se povedlo. Ten sud tady byl perfektně hozený. Takový slabý level teďko, to by měl být hodně rychlej proces. Jo, to muselo kurva bolet. Můžu tě přeskočit? Jo, tak tohle to půjde. Kurva, ty zasraný. Oni vždycky jim zbyde takový kousíček životu, to mě tak sere. Já si jako, bylo by to dobrý, kdybych si ho chtěl ochočit, ale to teďko momentálně nemám v plánu, takže tak. Ježiš, tenhle ten, a do píče. No jo, okej, okay, tak jo, jak to uděláme tou pomalejší cestou, já tě klidně sesekám, jo, jasný, jste trickster. Dává mi curse, ještě mě tady bude odhazovat, no není to paráda. Dělej kurva, slítni. To je takovej teplouš, on prostě jen tak zmizne, kurva drát, ve skriptu a nemůžu s tím nic udělat. Hovado zasraný, bych ho jinak úplně rozdrtil, když je to level 20. No nic, jdeme do díry. Balrog.
this foe is beyond us, Celebrimbor. Not with the spirit of Karnan at our side. Woken by Death's Ring, flames burn us. You woke him. You woke him. Oho, kurva, takže tohle pekelný zlatíčko jsem zavolal já, tím, že používám ten prsten. Tak jo, pořádnou střelu dozad. To hezky nasere a hlavně to je jediný místo, kde mu můžu něco udělat. Tož, matka příroda, ta tady teďko bude bojovat s Balrogem, protože my samotný bychom s ním udělali velký hovno. A já se tady zatím budu vyhejbat všem tadyhle s těm plošným efektům a počkám si, až on zase bude ready na to, abych mu poslal další šíp dozad. Počká, tohle to bude dobrá příležitost. Sere tě to, viď, hnusáku. Ty vole, ovšem, jako je to krásný pekelník. Tady jako opravdu ty předrenderovaný filmečky, kdy on tam vyskočí z té lávy, to vypadá do hajzlu, cool. Tak. Dobrý, nenech se trefit, Talione, nenech se trefit. Za to dostanu za to určitě nějaký šťavnatý bonus, protože to je optional objective. Tak, já jdu na to znova, jenom potřebuju k němu. Hej, bacha, aby si mě nepocintal tou tvojí obrovskou držkou. O kurva, teď jsem dostal ránu, no nic no. Co se dá dělat, tak to aspoň zrychlíme. Aha, ještě to furt nejde. Musí svítit modře. Tady chvilku počkáme. Už? Ten zmrt. Balrog, který utíká. Ok, dobře, na tohle budu potřebovat obrovskýho mounta. Tak, a teďko to teprve bude férovej souboj, ty zmrdě, tohle je Pacific Rim, Středozemědice, Transformers 8, baby. Kde seš, kurva? Kam běžel? Až úplně nahoru? To je ale zmrd. Tak. Tamhle je schovaný. Teď dostaneš pořádnou pídu. Vem ho po hlavě, ulom mu potom ten roh a podřízni ho s ním. Hezky ve stylu Dooma. To je ono, jo. Další kombo, jedem. Tak. Krásný, levá, pravá. Tyhle, tohle je teprve pořádnej. Jo, mám ho, to je ono, do ledvin. Tohle je hostě jako... Na tohle jsme prostě čekali. Uj, ne. S tím by... O, ty vole. Ok, dobře, jako prostě jen tak mlátím do vzduchu, ale on stejně dostává zásahy, protože občas si to prostě úplně nesladí, ty animace, tak jak by měli. Ale to je jedno, kurňa. Mlátím tady Balroga přes palisy. Co víc, kurva, chcete od téhle hry? O ne. Drop FPS, jak to rozhodně není na tom seznamu. Dejmu. A ještě jednou. Kvadrát. Já ho musím pořádně naflákat, už má tak kolik, ještě tak čtvrtinu životu. On se nezdá, ale je pěkně odolný. I když my máme, ale vážně, ty FPS, co to kurva drát je? Tak jo, tohle to bude chtít dobrou trefu. A další. A ještě. Tyhle, on normálně jde ještě do dalšího patra, ten parchant.
My ho nesmíme ztratit, ale vážně, co se do prdele děje. Tak, takhle by to mělo být o něco lepší. Doufám teda. She is truly a power to be reckoned with. The spirit of Karnan has witnessed Middle-earth's devastation and its revival many times over. She was here before any of us, and she will be here long after we have perished. Já vážně nevím, co se kurva děje, protože Shadow of War mi od vydání běžel úplně v pohodě i potom, co jsem nainstaloval ještě ty extra přídavné textury pro lepší požitek, tak to stejně fungovalo v pohodě, ale teďko tuhle epizodu a ještě i tu minulou se to nějak začalo srát. A nevím, co s tím dělají zlo, jestli mám nějakou sračku v kompu, protože nastavení jsem rozhodně neměnil, ale co už, teď už by to mělo být v pohodě, jdeme dohnat Balroga, smrt nám utekl, a stejně hej, a mu to ani nezazlívám, bych přece nechtěl, aby to skončilo tak rychle, že jo, každopádně máme tady misi za 51 000 expů, samozřejmě mám aktivovaný booster, a jmenuje se Frozen Flame, Targoroth, dělá bordel skrze Mordor, to mi ani extra nevadí, takže musíme ho poslat zpátky do té díry, ze který vylezl. Targoroth fouls earth and sky, plows a path of flame. Haste, haste, haste! It rages across land, scorches a path. Targoroth will not be difficult to find. Jo, vážně, Celer Brambore. Tady do toho Balroga nebude těžký najít? Fakt jo? To bude těma obrovskýma ohnivýma stopama, že jo? No tady se teda jako vážně výjímají, když se přestěhoval tady do téhle sněžné krajinky. Ovšem tadyhle z toho, to bude jeho poslední výlet, kurňa, o to se postaráme. Ale ještě štěstí, že je tady matka příroda, protože bez ní bychom ho možná tak mohli střílet do zad a to by bylo všechno, bychom ho polechtali mečem. Protože my jsme vůči němu jinak úplně bezbraný. Jo, jenom ho musíme nejdřív najít, kam by mohl jít Balrog, ha? Do ledový jeskyně, jasně, opačný elementy se samozřejmě neskutečně přitahu. Oh, byl to bait. Ten skurvý syn. No ještě štěstí, že tady můžeme na ní použít Crafted Black Hole taktiku. Pohodičce, já to všechno stínu se střelit. Ono to jestli zpomalí a my dobijeme nakonec. Kde seš, hej? Je tak trapný, když tady je takový démon z dávných časů. Gandalf vydal zabrat a já tady na něj se střelím. Gigantický rampouchy. Chudáka ho to zpomalí, takže nás nedožene, zatímco já tady jezdím. Hej, jako pojmenujte si to sami, ok? Pozor, někdo je naštvaný. Musíš trošku zpomalit, ok? Do prdele, to jsem pěkně posral teďko. Do píči! Tyvole, doufám, že to vyjde. To bylo hodně těsný. Teďka už nemohl sejmout. Tyvole, já ho musím se střelovat líp, kurva. Poser, tenhle led musí být extra, ale extra pevný, když je schopný udržet takovouhle gigantickou svini. Wait
bring light to your abyss. An end to your fire. No, teďko se bavíme. Tak. Co pak to tu máme? Dobré, dobré, už ho smažím. Tady počkej moment, smažit ho by bylo úplně k ničemu. A už ho chladím. Už ho chladím. Ty pičo, ten tady jede teda solidní bomby. No počkej, můžem? Tohle se z toho stíhne dostat do prdele, jak se kurva vydrápe zpátky nahoru, když je v té vodě. Toto je, buď to není vůbec hluboký, anebo ten parchant má nějaký síly, který byste rozhodně nečekali. Tak, moment, musíme flapovat těma křídlama. Jste Flappy Bird, akorát trošičku epičtější varianta. Moment, ještě tady máme i Ice Blast na kontrolu. To po něm taky musím střelit. Ideálně 3 dávky. O, ještě jednou! To je nádhera tohleto, to je parádička. No najednou to jde mnohem líp, hej, už mám pod půlku životů, skurvisin. Počkej moment, ještě dostaneš jeden blast. Kurva, trefil jsem ho? Jo. Ne, tohle ne. Já ten bitch fakt nemám rád. A v pohodě, dokud posílá jenom takovouhle salvu, to ještě nějak zvládnu. Pojď si ty zmrde! Není čas na pouštění drachu. OK. Už se tam blížíme, už je na tom fakt bídně. Potřebujeme ho zastrčit pod ten led. Jednou a provždy. Ještě kousíček. No tak. Já už mu nemůžu ty životy stáhnout víc, já musím počkat, až tam přijde zase ten, až tam přijde ta možnost mu hodit jeden ten nálet. No tak tohle to bylo docela easy, 51 000 zkušeností, Balrog zpátky pod ledem, teda no, on původně nebyl pod ledem, ale hej, máme tady teďko krásný exemplář, moment, jdeme se na něj podívat, hihihihihi, tohle je krása, tyhle, co je tohle, doba ledová, jestli sem nepřijde veverka se žaludem, tak myslím, že to bude v pohodě, myslím si, že tohle to zlo už znova nepovstane, čili já tě sleduju, ok. Teď podívejte se, jak mu tady ještě zůstal takhle dráp, 2 drápy mu zůstaly nad povrchem, zbytek. Zamrzlej, s tím už nic neudělá. Teda ale jak to rychle zamrzlo, tady to bylo kompletně rozmrdaný, my ho tam pošleme skrz ten led a ono to okamžitě zamrzne? To udělala matka příroda, nebo jsme to tady jako jen tak přijel Arnie Schwarzenegger a zalil to tady tekutým dusíkem? Tolik otázek, tak málo odpovědí. Každopádně 2 skill pointy. A co ještě nemáme upgradenutý? Tohle to je to, že můžete, jo jasný, to jsou ty, tohle to není úplně to, co bych chtěl. Tadylec máme všechno, počkat. Jo, tohle to je super, tohle si dáme, že nám to bude snižovat vlastně, teda že nám to bude žrát pomalejš ten might, nebo focus, to znamená, že budeme moct zůstat díl ve vzduchu při tadylety epický, při tomhle tom skoku a Elven Rage jde ještě boostnout. Jo, že na konci vybouchnete, že na konci dáte poison, anebo freeze. Já myslím, že když už máme poison u tadyletoho útoku, když vlastně jebnete tou rukou, tak tady bychom si mohli dát oheň. To bude sranda. Tak, teď když tohle to máme, jsme dneska teda splnili 2 hlavní mise. No a Balrog je vyřízený. Jsme level 38, to je nádhera. Ten někdo potřebuje pomoc? A na to seru. Tady už máme stejně dobitou pevnost, takže co já bych se s tím tady ještě to, co já se s tím budu jebat. No nicméně,
Když už jsme teda vyřídili Balroga, tak mě se teďko nechtějí řešit další Warchiefové, spíš bych ještě normálně šel a udělal trošičku hlavní linky. Co my tady teď máme? The best defense. Jo, takhle. Tady je normálně hlavní dějová linka, že oni nám útočí na naší pevnost. Samotný Sauron nám jde po pevnosti, ten skurvisin. Ok, dobře, takže obrana. Tady k tomuhle jsem se ještě vůbec nedostal. Takže tuhle tu část budeme mít, řekněme, na Forestfield, protože já jsem ještě nikdy nebránil svoji pevnost. Tohle to jsou věci, které teď uvidím poprvé, takže doufám, že to nebude průser hnedka na ten první pokus, ale... No, tohle je zrovna moje nejslabší pevnost, protože to je ta první, kterou jsme zabrali. No to bude ještě zajímavý. Tak, ukáž, Stench of Wild, jo, tady lec je... Moment, ona se obětovala? Ale ne... To jsem netom... O, tady je ta vize Witch Kinga a tady je ta obrana, ha? Best defense. Nejlepší obrana je jasný útok. Já myslím, že to mi tutově Bruce řekne. Portneme se tam a zkusíme zandat ještě obranu naší pevnosti. To bude solidní zakončení. Tak. Jo, ha, Sauron s náma bude bojovat o každou pevnost, kterou my dobudeme. Aha. O, tak jako, hej, ty bonusové expy se rozhodně budou hodit. You've got trouble. Generally the case. Don't bother the boss with your nonsense, you little whinger. Whinger? Honestly, Bruce, that hurts. That hurts even more. What's the trouble? A broken rib, I think. But what I wanted to tell you is, the fort is being attacked. The Dark Lord knows you're here. And the door to my escape tunnel is jammed. A test of our defenses. And our defenders. Bruce, prepare to defend the fort. That sounds like a job for Overlord What's-His-Name, seeing as how I was passed over for that position. You will do as you are told. Come on, bright fella. Just having a laugh. You know how I love snapping off heads. I'll defend the fort like it was my own. I'll help with the defense as well. I'll start with the food in the pantry. Make sure it hasn't been poisoned. Talione, nemusíš se chovat jako takový arrogantní kokot na našeho kámoše Bruce, OK? To je všechno? Tohle je jako všechno, jo? Menší armádička, pár skupinek a do toho jeden jediný kapitán. Pokud vidím teda správně. Jop, jeden jediný kapitán, žádný velký oblejací stroje, žádný trolové, žádný jezdecký jednotky. Bože můj, vy mě urážíte, OK? To je urážka, fakt že jo. No, každopádně já to tady do tebe rád naperu, ještě předtím, než sem vylezeš, ale ono to nemá zrovna moc dobrý efekt, tak to vyřešíme až tady. I'm a thinker. I think good. And I think hard. Harder than all the rest. And that's what makes me the most bestest. Remember me now and hear me later. I am the absolute bestest. Nádherná gramatika. Opravdu. Tento tady sází přesně. Říká to, jak to je. Tak počkat, moment. Vás, na vás seru. Ale ne, on je zrovna Vaultbreaker. Do piči, to mám teda Smolíka. Počkej, najebu. Ano, ano, ano. Teďko bude dorážka na zemi jako prase. Co? Ale tak hoši, kurva. Já se tady snažím udělat luxusní kombo a do mě mlátěj moji vlastní. Jo, a tady mrazí mi svoje vlastní. O, a to potom samozřejmě je něco jiného. Pojď si ještě pro hlavičku. Tak. A víš co? Já si tě zrovna vezmu, proč ne? OK, dobře, tak si nevezmu nic, protože ten chcípák se rozhodl to vzdát ještě předtím. A další vlna, paráda. To znamená další kapitáni. Co kdybych jako největší frajer šel tady takhle hezky za jejich hradby? Teda za moje hradby? Nebo před moje hradby? Jasný, OK. Je to jeho černá čepel, to je v pohodě, ještě lepší by bylo, kdyby to byla čepel na černý. To v tom případě bych ho musel zabít ještě z větší chutí. Kurva. Dobré, už má na sobě poison.
Já ho potřebuji omlátit, když je to, když je na zemi. Ne, oni si toho tady, tyhle ty ostatní se o něj budou starat, jo? Počkej, nemáte tady bránu, kterou byste měli rozjebat? To mi přijde jako lepší nápad. Tak, prosím. Další dávka. Tak. Kde je ten druhý kapitán, ten už je to? Dostal se za hradby? Dost možná. Jako jsem to stihnul, no není to krása. Moment, oši. To by bylo. Krásný šíp do palice. Tak, počkat, agresivní skurvy sidi. On musí být už za hradbama, ten hajzl. Tamhle ten level 24. On to vzal úplně jinačí cestou, to je nějaký posraný špion. A nebo máme tady... Ne, moment, neříkej mi, že... Oni útočejí z téhle z té strany? Nebo tam jenom jako on sám se snaží vlíst? Jdeme to zjistit, ale vypadá to, že je za hradbama. No to je kokot, co tady dělá? Je, oni tu jsou už. Takže jich pár šlo tady tudyma. To je zajímavý. Jo, Talione, já myslím, že obyčejnýho cápka zkuší. Asi nemusíš úplně takhle brutálně kosit, protože ono to je tak nějak stejně. Ono to je docela zbytečný. Na něj plejtovat tolik času. You see that hole in your wall? Nothing compared to the one I'm gonna bore through your skull. Ah. Tož to se uvidíme. Ale do prdele. Jasný. Nasranej pomocí exekuček, to je nádhera. Co s tím? Třebu ho trošičku. Třebu, aby krapet. Jo, on má strach z toho, že mu tady takhle přišpendlím hnátu, jo? No tak ty vole, to si potkal toho pravýho skurvicinu. Dobrý, ale není odolný vůči těm popravám, jenom ho pěkně naserou, ale hej, nemůžou ho nasrat, když bude mrtvej. Já bych řekl, že zatím docela úspěšná obrana, užívám si to tady, oni určitě taky. Řekl by mi to, kdyby jeho hlava ještě furt byla připevněná ke zbytku. A, kurva. Ty vole, oni se ale dostávají furt dál a dál. Co mi tady pobíhají ty vole v té skurvené pevnosti? Já musím řešit ty zasraný kapitány, OK? Na tohle to seru, ty stejně nezaberou point sami. Tak, počkat, ještě tři další kapitáni, ha? No. O, kurva. Oni mi to fakt prorazili. Ty čuráci. Ale to je dobrý, o to se postarám. And so many blowhards do. That's why I keep a record of every maggot I slay. See for yourself. Then I'll add a record for you. To je docela dobrý. On si tady zaznamená každý, o koho zabije přímo na vlastní tělo, takže nestratí nikdy přehled, ale jak to kurva všechno kontroluje, když chce jako znát celkový počet? To trvá dlouho, než to kurva spočítá, musí mu s tím někdo pomoct, nebo musí mít zrcadlo. To není úplně dořešený tenhle ten systém, a hlavně co když mu dojde místo? Ne, nedojde. Myslím si, že to skončilo. Já jsem mu udělal službu, OK? Jsem mu udělal službu, on už fakt neměl místo na další zářezy, tak jsem se postaral o to, aby žádný další nebyli. Do prdele, já ještě dostanu bídu. Ale v pohodě, já mám last stand. Gorok, filthy elf magic does not kill me. Man does not kill me. I kill man! Arnold Gurias! Shoot Guriasik! Dobře. Tak. O kurva. O ne, prosím. Doufám, že nemáš no chance. I won't finish you yet. You must suffer more before the Dark Lord will be satisfied. Ty sadistický čuráku. Víš, co je problém? Why can't you see this is a war you can't win? Why can't you just give up, like you got a brain in your head? Still fighting on in all luck, ain't it yet? Ah, do prdele, to už teď je adaptovaný. No moment, počkat, jsou moji hoši. Si jenom dojdu tady pro šípe a hned jsem zpátky, chlapci. Mi dal humiliation, ale jeho problém je, že tohle to je kurva obléhání. Tadyhle mu to nepomůže. No, pojď si. Tak. Sorry, ale nebudeme brát žádný zajatce, když je tohle z toho obléhání. Když možná by se mi hodili do téhle pevnosti, ne? Že ne? Tak. Prosím. Naservírováno, včetně headshotů. Co tady je ten velký parchan? To bychom mohli vzít. Ne, tebe ne. Ne, tebe taky ne. Jde Bruce do Aizlu, co dělám? You will kneel.
for my wrath. But I serve you, Bright Lord. Tak se mi to líbí. Normálně Sauron na mě pošle útok a já si ještě ty jeho kapitány. To by bylo tak trapný, kdybych všech těch šest kapitánů bych si vzal do svojí armády pomocí tady toho převzetí mysli. Chtěl by na mě poslal normálně armádu, kterou bych mu vymlátil, včetně šesti kapitánů, a já bych si je všechny přidal do svojí obrany. To je jako... kurva! Our fortress needs us. We will not yield anything to the Dark Lord. Oh, moment. Teďko jsme odrazili všechny obrany, ale ještě bude souboj přímo uvnitř? Tam se někdo stihnul dostat? Nebo jak to bude fungovat? Reckon that's the last of them, boss. Another attack will surely come. I hope so. This one was a blast. You fought very well. Would you have defended this fort like it was my own? Turns out, it is. Oh, ne. Brusíčku. Tohle není cool. Tohle vůbec, ale kurva vůbec není cool, Brucey. Do píči, ale jako slušnej gír z těch kapitánů, to zase nemůžu říct, hej. No. Treason. We will retake our fortress. We will slaughter that wretched Olog and all who stand with him. And what of the ones who stand with us? Clearly their loyalty cannot be trusted. All who resist will be made an example of. No, jsem rád, že to vidí stejně Celer Brambore. Ten zasranej parchant, jak nám mohl vzít naší vlastní pevnost. Můžeme ji okamžitě vzít zpátky? Počkej, on jde tady dělo. Damaged. Bruce is riding high, bring him low. OK, takže tadyhle pokračuje ta dějová linka, kde my si dojdeme pro Brusíčka, který nás kurva zklamal, zradil, probodnul a schodil z naší vlastní pevnosti. Tohle je to příští část. Příští část seru na nějaký další úkoly. My si dojdeme pro toho Bruse a tohle to musí kurva být potrestaný. Jinak nebudu mít žádný respekt a stane se tohle i v dalších pevnostech, který jsem převzal, a já nebudu znova dobývat level 300 pevnost, OK? Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno pro dnešní epizodu, doufám, že jste si ji užili. A ještě jednou se omlouvám za ty snížený FPSka u té části s Balrogem a i v té minulé epizodě tam to taky se toho bohužel stalo. Teď už to vypadá, že to bylo v pohodě, tady ta část už běžela v klídečku, takže snad to takhle bude i nadále a děkuju moc za sledování. Samozřejmě v popisku pod videem odkaz na herní obchod X-Zone, potom i na obchod, kde můžete mrknout na triká mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe, a nechybí facebooková stránka pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Díky moc, dámy a páni, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. No a nazdar.